Tak, jdeme každopádně na ten Ring of Pain. Vy se nevidíte, aha. Tady vyskakujou nějaký achievementy. To je jako úplně asi. Nevím malovat? Ano, můžete malovat. Ztratil si svoji tajnou identitu dávno. Já jsem ztratil svoji normální identitu, já už mám jenom tuhle identitu. Už nejsem Jiřík, už jsem na kaši. Jako první kam pojedu je Plzeň, většině jednou kuřetí. Čete, já teď dlouho nebudu se v Plzni pohybovat, protože nějaký důvody. Pak si poslechni, jak je to skvělý. Já si to rozteknu. Musí to... Ježišmarja. Dobře, děkuju, pak si poslechnu. Co jich zde? Ne. Čete, ne, tahle moc vám svěřená byla až moc... Moc. Chápem se. Ty strávě středu, prosím, ne, to budu na cestách. Ano, ano, správně, správně. Twitch on. Sign in to the Twitch. Tak. Nový gra. Jdeme na to. Vy všichni určitě kreslíte, že ano? Že ano. Tak jo, co pak tady máme? Takže určitě budeme chtít špít. Co to je? Roadhound, kdo to kreslil? Fosilka? Aha, aha. Dobře, dobře. Dobře, tak jdeme na kreslu. Co vám hajkoj bude? Ne, to je dobrý. Blána? Mezí prsty? Měl srostlé pouze dva prsty, a to palec a malíček. Rádiovka. Krťáta bro, ale minus... Co mám tohle? Okej, okay. Já nejsem na PC a rád by som, nevadí. Není to ještě z minule, je to možný. Hezké. Jo, bubličvacht. Já nevím, co je tamhle. Tak zkusíme porazit tohohle toho parazita. Minus útok, ale zase o 3 speedy, ale minus útok v našem případě teďka docela napad. Plus 2 poison on attack je docela dobrý. Nebo létající vodky. Kate. Ty já to risknu, no. Ale poison. Bojí. Au! On měl bouknout až potom. Berkaktus, no jistě. Vlastně je to na vás, já jsem na mobilu a ten overlay nemám. Dobře, dobře. Ahoj kuřátko. Thunder Jam od Kubase. Clarity za každý prázdný inventory slot, beru. Shooter se hodí. Tak. Něco vylepšíme. Rozhodně útok. Move and prepare to self-destruct, ok. Tady to vyšlo v pohodě, krvavé tesáky. Nezní špatně, nebo kniha osudu. Další atak má plus 2 atak a... Ok, ok, to není špatný. Co máme tady? Shooter kámen, tady máme to. VR se to rozšíření nedá ovládat, takže na chvíli se odmlčím, teleportuji se do druhé reality k PC. Ty se vrátíš kvůli nám z virtuální reality? Tomu se mi ani nechce věřit. Protože já tak on bylo. Bandana.
To nezní špatně, přijdeme o defense. Nebo si přidáme defense a speed. Berem gaťky. Tohle ale exploduje, to já nechci. Tak, tady můžeme jít za kuřátkem. Zjít si svitek. Jestli to nechce připojit prostě, to píše, že musím počkat, ale čekám už moc dlouho, nebaví mě to. To je divný. Tak, guaranteed crit, ensnare deal. Oh, tohle je dobrý. Mražený brán, no jistě. Tohle beru. No a tady vezmeme asi kuřátko. Bude mě? Jo, dobře, dobře. Tady kuřátko. Proč mi pomáháš? Blá, blá, blá. Yes! Plus jedna. A tak. Tady to nepotřebujem, tady to nepotřebujem. Hezky. Tak jo, jdeme dál. Jenom nerozmražuj. No, napřed nakrájet, potom rozmrazit. Rozumím tomu. Next action. Replenish. To asi nechci úplně, ale... Tamhle jsou taky. Spotit, no jasně. Ale, máme tam výbuchy. Ano, ano, ano. A tamhle je scrounger. Hej. Hezky. Tak, toky. Teď se duší. Maska U. Co je maska? A ten speed is equal to 10 minus... To nám pořád, ale ještě vychází docela dobře, akorát ji potom musíme nahradit. Nebo... Poison gaťky. Ještě najít počítač, který se dneska nějak blbne. Jaj, ty brďo, dokonce. Je až pokrok jasno, ne ty brďo. Jako tady bysme... dobře hráli s tím poisonem. Má ještě clarity. Třeba moc mi se to nechce připojit. A zkus to vypnout, zapnout. Případně zkusit v jiném prohlížeči. Dobře, beru masku, pak se jí zbavíme. Co pak máme tady? Hezké. 40 nemáme. Bimbus bambulatý. By šlo. Jau. Ale to nevadí, protože se doplníme. Tak. No, tesáky bych vyměnil za kaktus a tady to jde na štít. OK, to je za hru. Ring of Pain, je to zajímavá kartičková hra. Velice zábavná a je propojená s Twitchem, takže tam můžete kreslit itemy. Třeba tohle jste kreslili všechno vy. Kromě tohohle. Tak, move towards you. Jožišmarjano.
damage. On je. Velký barbon. Yes. Ano. 20 duší nemám teďko. Jesničku zvládneme. Dobře. Tohle bambulu potřebujeme taky zvládnout. Hehehe, boj. Tak. Plus jedna. Dáme to do útoku. Vylečíme se. Svitky. Kámen. Nepotřebujeme. Něco za něco. Tady bychom mohli... ...pustit útok. Na úkor životu a... ...defenze. Se to je. A to vybuchne. Já bych potřeboval ten knockback. Jsem měl minule. Nicméně šč. Co to je? Tohle taky vybouchne. Já mám ten štít, který mi to znulifikuje. Kde mám štít? To jsme o něj přišli, jo? Skvěle. Prostě je prvé moje. Dobře. Chci trochu upravit průhlednost, 60% asi moc. OK. Pivo je štít. Pivo je štít. Pivo je štít. Můžeme to znulovat. Zkusit něco dostat, za to bychom možná získali dostatek duší. Ty vrďo. tohle nechci. I když... What Twister Eyes. Tak jestli nie děs. Jde vám to, ale... Twister AI, Twister Eyes, proč se to tady sešlo? Já nevím, já zkusím... větší rychlost a větší útok, no. Na úkor tohohle z toho, a ještě tady máme bonus. Přiberu rádiovku. A jdeme do chaosu. Dneska projdeš boss fight? Taky doufám, no. Rilo asi. Dobrý den. Ale minule jsme měli fakt dobrý. Minus 8. Speed is higher, takže mrtvej. Speed is equal. Ajajajajaj. Nice. To je ten amalgám. Jo, toho musím kuchnout. Co nejdřív. Ten za mnou půjde. Velký barbom. Promíchat karty teďko nepotřebujeme. Zatím dobrý. Tohle nemáme, nemůžeme. Půjdeme asi do šutru. Nevím, co to je, ale... Wishful. Nice, yeah. Já tam hodím tu masku. Donate. To celý. Další donate. Dobře. Tak. A... teď tohle za náma půjde. Je. Yeah. Jejda. What? Ale ne, on mě zabil. Kolik měl útoku? Aha, já jsem to vůbec nekoukal. Já jsem se snažil rychle zablít, aby tě... Ale no, tak. Tak nic, no. Tak nic. Tak znova. Hezky jsme to měli rozjeté, moc hezky. Taková škoda. Útok. Co to je? V
Firehive. Ale to vybouchne. To nechci. Red Bullva, nebo bowlingová koule. To zní dobře. To s tím nemáme, beru tohle. Nice, to nám pomůže. Sedmi mílovky. Nebo Mimir. No, spíš by se hodil. Ale útok taky. Berem getky. Co to je tohle to? No XD, ok XD. Skvělý, no, skvělý, skvělý. Úžasný. Tak, co to je? Armor. Jasně. Proč ne? Tak, vylepšíme. Vylepšíme rychlost. Tak, tady si vezmeme Glass Shield. Tohle je dost nebezpečné. Knížka kouzel. Doslova jsem dostal průběhem. Fakt skvělý. A, ok, nebo... To je jar. Průjem zněl dobře, ale tohle to zní líp. Řádkové. Čtvrtli brák se sejde, no jistě. Plus 3 souls on kill. Na úkor hodně defense. Nebo... žavý ledvinový kámen, no. Dobře. Nožníčky. Jdem návratu. Splash damage. Nebo... já mám tohle. Kdo by nechtěl kuřecí nožníčky? Tohle se mi nelíbí. Svitek. Tady máme co? Nestling. Papír. Co? Svane. Já furt nevím, co. Moc nevím, k čemu mi to bude, ale... tak, tady se healneme, protože to máme zadarmo. A buď půjdeme na kuřátko, nebo půjdeme na otazník. Co myslíte? Čo z toho, čo z toho? Co co já, bude lepší. Jistě. Kuřátko dává dobrý věci. Dobře, jdeme na otazník. Ten skoro co většinou využíváš na více souhlu šancí na lůžmo. Aha. To se používá, tohle? Tak, luk bohyně. Nebo štít Atény. Ty brďo, hezký. Zkrátka si dělat dobrý věci, ale no tak.
Skvělé, to, co máš to právo na jedno použití. No, jo, jo, jo. Jakože tohle to změní toho nepřítele na jednoduchýho bambulíka. Chápu to dobře, to, co se mi snažíš říct. No. Já bych za tohle. To byla jedna random animáka z těch, co jsem zatím potkal. Aha. Ježiš, tenhle ten. No tak to vůbec. Ne, tak to vůbec. No, není úplně hezky. Já to přežil. Máska zbytek hry, jo. Aha. Za jedno srdíčko. Je to je tato maska? Tome of Stillness. Plus jedna Petrify. Dvě sedíčka navíc. Tři insight navíc. Clarity. Tady můžu udělat... Využít na udělání prostor mezi tebou a bambulou, co chce vybuchnout. Ah. Ok, a teďko ale... Zní jako kdyby někomu kručelo v říše, to je hrozný. Treasure. Vometák. Oh, to ale to chci. No, jdeme pryč. Sadíček, to, nebo víc rychlosti. Beru rychlost. Tak, tohle. Zvýšíme srdéčka. Jo, my to máme vlastně díky tomuhle tomu. Aha. Ale no tak. A to je jedno. Něco za něco. Tady budu... No. Tady fakt jako nabušíme naš jeden stát. Škoda, že tady není... Když ta rychlost potom už není tak důležitá, ale tohle nám dá plus 6 a sebere nám to jenom jeden defense a jednu clarity. Tohle je hodně dobrý. Ok. Bežová. Jeli den ona tak. OK. A to je za co? To je tady. Charm. Za 5 srdíček. A 20% na tohle sto. Nebo knížka, která nás teleportne do exitu. To se taky občas hodí. Ale... Já si myslím, že si můžeme dovolit tohle sto. Zvedne nám to damage, ten defense. Máme šanci se vyhýlovat. Já nevím, jestli to chci. Já to nechci, dám něco jiného. Gaťky. Fencer. To jde. To nejde. Jdeme tohle. Tak, jdeme se. Jdeme pryč. Tak, už nábrašna se hodí. No, nevím. Počkej, jeden tah. To úplně nechci. Takový weight healer, to je hrozný. Tak, co pak máme tady? Jsme rychlejší.
Tamhle je gambos. Okay. Zvyšujeme staty. Tak. Healovat nepotřebujeme zatím. XD Golden Donate. Rozkazně jasně, mužské ženou brzmu nesmí projet. No právě. Zajímavý, ale já si asi nechám tohleto. 20 soulů tady utratíme. Plus 2 útoky, Red Bull 2 zní velice fajnově. Útoky větší než životy, to nemáme, ale to je jedno. A tohle nechcem, tohle beru. Přemýšlím, jestli si to spíš nepošetřit. Pak je tady tohle a my máme bowlingovou kouli 2-2, tohle je minus 2. What? Co to je? No, asi přeskočím. Můžeme zajít sem k němu. Páté kolo. Solidarita. Tak jo. Proč ne? Ale ne. Čundrbambulat. Ne, on to zase požírá. Ježíši Maria. On je všichni požené, až to vidím. No, on je sež, jasně, že se žene. Celý z vybouch. Dobrý, zvládli jsme to. Tak, riskli jsme to, zvládli jsme to. Více srdíček. Máme rychlost, na ty hady by se to hodilo. Tohle to vybouchne. Zármutku, blé. No potřebujeme, tak jdeme sem. Tady jsme ještě nebyli v otazníku. Nová cestička. Ale ne. Okay. Něco za něco. Útok za zvitek. Tohleto jsou kvo nebo kresobajník. Oh, hehehe. To nevím, jak nám bude úplně k užitku. Asi to nechci. Rukavičky. Mrtvá rovka. Bereme tvou ruku. Dobrý večer, jak se máme? Čau, Hiro. Kde je to? Asi. Co ty? Už jsem se starý, zatím to vůbec nepovírám. Jsou to kartičky. Takový. No. Dobrý, tak tady ho se zdráháme, protože tohle to neporazím. Tady asi máme jenom pár tahů, než toto, než nás to požere.
7 z 10, vínko dan. Krásný relaxíček u streamu. Si zase řekneš na čem, co jsem tam hodil. OK. To je ten s těma spajkama, že jo? TikTok. Počkat, co to je? To je... Klíč je super. Minus 15 defense předními kartami taky super, ale tohle to zní velice super. Fajn, tenhle se koukne. Hej, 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 hej. Mohl bys. Chci pohledat z toho hře. Dobré. Tohle vyšlo, krásný. Takže plus jedna HPček, nebo plus jedna defense. Asi jsme měli do toho defense něco dát. Ty, chuligáne, pekelnej. Tak, a teďko. Výborně, výborně a... Chceme truhlu? Nebo výgut? Já bych pošetřil. Truhlu. Jo. Ok. Dobře. Hele, tohle nemáme. Oh. Oh, počkej, hej, to je dobré, na hrdelní klásky, otmej mi, ok. Té hře je jedna maska, masochy, s tou maskou se gamba vždy vyplatí. Ok, nice. Tak, jdeme do cesty, kde jsme ještě nebyli. Shrine of Neglect. Co to je? Minus jedna? What? Nebudu tam mačkat, nechci to. Za 55, no. Duf Medailon. Nebo... Co to je? Místo nožek. Tady máme jedna atak, jedna speed. Jo, tady bychom ensnarnuli někoho. Já si asi nechám nožičky. Takže hylnem a jdeme dál. Na tam to nemáme. Tak. No jistě. Speed is equal. Ale teď už nebude. Maska Jima Carreyho, let's go. Heal jeden on kill, to je doslova úplně skvělý. Clarity minus 5. To je sans. Tak, ty máš smůlu. Oh, ty vyboukneš. No. Poison explode, to je skvělý. Au. Goldí larva. A to jde kam? Ty prdě, ale já bych chtěl ještě využít tohleto. Nějaký staty. Kdybych si to třeba vzal. Tohle je dobrý, ale... Nej. Kolik helfu potřebujete jak nábrušení meče, dva jeden brousí a druhý služí baladu, aby věděli, ke kterému hrobu ten meč mají položit, až ho za 100 let budou mít nabroušený. Maska nebo placka? Jsem maska nebo placka. A nechce se mi, možná bych si pošetřil. Tohle nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme. Jdeme ke kuřátku. Kuřátko je dobré, kuřátko je hodný. Oh. Výborně. Přesně tady jsme využili tohleto. Využijem tohleto. Ahoj kuřátko. A jem so tajart. Okay.
potřebujeme. Hezké opět můžeš z balonku dělat pudla nebo Thompson. To je pravda. Temný gatě. To úplně nechci, tohle je dobrý. Diskárdneme to. Trošku jsem se bál, že se kuřátko naštve. Když přešla slepice přes silnici, aby se dostala na druhou stranu. Je to tam? Je to tam? Počkej. Já potřebuji k tomuhle spotit, no to je jedno. Vybouchne. Ano. Čachneme tohle, aby nás neplival a ještě tamhle jeden. Ale no tak. No to je jedno. Hello. Hello, how are you? I am under the water. Befriend frogs? Hezké. já tohle vůbec nepoužívám. Něco za něco. Takže. Speed máme v pohodě. Nabušíme útok. Svaté písmo odemkne čestku. Ty, ale my máme dobrý svitek. Dej mi pokoj! Plus 4 útoky. No, jako jo. Ale... Vezmeme tohle. Jdeme pryč. Já jsem nevím, že Ride of Neglect. Zkrátce děláš, obětuješ jeden svůj stat point. Pokud obětuješ 2 až 5, tak máš šanci, že dostaneš speciální Bloodstone. Co ten Bloodstone dělá je to, že přidá plus 5 max HP, plus 10 crit a 10% dodge. Dá 80% šanci, že po útoku tě to vyhýluje o 1 XP. OK, to je hodně dobrý, ale asi, jestli to máš jenom na šanci, tak... Scrounger, no, tak jdeme na Scrounger. Super. Větší speed, tohle dává plus 4, OK. Tohle z toho nemůžeme odejít, ale můžeme šoknout. Dobře, utečeme. 75ková truhla, přátelé. Dobře. Tady máme heal, já potřebuji čachnout tohodle. Čachneme tohodle. Co je? Au. Dobře, tohle bylo, no. To bylo hodně riskantní. Midas útok. Tohle by bylo možná docela cool. Mám teďko těch soulů docela dost, ale mě docela láká ta truhla. A museli bychom to vyměnit za tohle, to takto ne. Já se vezmu truhlu, na tohle, počkat, na tohle nemusím prdět, já to můžu obejít. Dobře. Darím truhlu. Tak, kdy se hodila nějaká jar. Cast resistance. Attack is higher. Máme tady, no, ok. Tohle je dobrý. Teď už jsme ho zabili v pohodě a jdeme dál.
dobrá, tenhle ten má špajky. Drifter. Tak, jde tefe... Nic. Creature speed. Oh. Oh, tohle bude bolet. Kolik má? Ona speed 20. Nějaká šance, že to... Skvělý. Už zabijíme i tyhle sty. Nice. Tak, tady zvýšíme... Samozřejmě, že útok. Tohle to je bezpečný, tohle to je bezpečný, ten jen blokuje, tohle to je bezpečný, tady můžeme jít pryč. Se můžeme healnout. Healnout tohle z toho, další heal. Tenhle ten má teďko drápky, se vrátíme. Ahoj. Závěť, papír na podpal. Můžeme zničit item. Ale to je svitek zase. Já si schovám ten... No, jsi se úplně zbláznil, to myslím si nebudu hrát. Nějaký dva voříci tady. My tu masku nemáme totiž, to je jedno. Tak jo, tak nic, jdeme. Ta hra mě baví? Jo, mě taky. Mě taky. Tak, co dalšího tady máme? Oh. Very good maska, very good, very. To je dobrá záviď. Ano, napodpal v kamnech. Tak, počkat. Tohle měníme za lučík. Luk bohyně. 2 minus 1, 2. Tady ztratíme hodně speedu, ale jakože hodně speedu. Proto aby jsme získali plus 2 defense. Plus 2 útoku a imunitu na intimidaci. Brnkovek sláka ale nezní úplně špatně, ale zase... To má své pro a proti, ale... Tohle asi risknu. Ten speed jako potom snad někde naženeme. Moje majstřichy maluju moc dlouho, nestíhám. To je dobře. Tak, speed, výborně. Tak, speed is higher, útočíme. Výborně. Ježiš. Co? Už tady umřu. Už umřu. Umřu tak či tak, ono vyvouchne. Já můžu zkusit obejít. Yes! Dobrý. Nechci sami. No i. Hezké, hezké, moc hezké, zvládli jsme to, přátelé. Tohle chvilku vypadalo docela nehezký. No. Kvůli hrášku jeden. Dobře, co je to rovno? Vedna za 40 nezní špatně. Co je GB? Firehive. To je Kaliu. Jo, to je ten... Pasící přístroj, kaká. Co je? Co se zbláznil? Tady je lepka. Lepka, klepka. Já můžeme jít do toho. To je všechno. No, koukneme se, co tady máme. Závěť, no jistě. Tady máme to samý. Něco. Tak, jenom se. A jdeme zkusit tohle. Čak vyrobené v Británii. Chápu. Zkusíme tohle. To asi bude docela bolet, ale...
Roaming Firebeat. Tamhle Scrounger. Tamhle Huge Roaming Firebeat. Ten bude hodně bolet. Co je tohle? Strange Object. No. No tady tohle No, tak tohle není úplně hezký. Dobrý, no. Jsme si vás nepomohli, já od ní musím utéct. Yes. Au. Ok, dobře. Tak, a... Já teď udělám tohle. Tohle. A tohle. On vypuchne. Pěník. Pěník fully heal. To je taky hustý, ale to taky nechcem. A dobře, co kdyby si to vešel. Tohle čvachnem. Větší rychlost. Chcem víc než 15. Vyšlo, dobře. Co pak máme tady? Nová žára. Čutora. Tohle to nám nedělá nic? Je skvělý. Tak. No a... jdeme pryč. Lepší trenýrky. Co tam byly? Bedna za 160, to je přesně ten důvod, proč jsem šetřil. Ale tady máme velký pimpus na pampus a umřeme. Super. Koule. Tady bychom přišli ospít. Tohle to zmrazí přední karty. To se dává ten poison. After spells use. To úplně nechci. Máme tady toto. Tak. Ruce více. Plus jedna. Poison. Obdobu, ale to nám za to nestojí. Nebo bodky. To nechci. Nechci nic. Bavrochu, počkat, jediná pozornost mi zcívaná je pane prstenu, že můžete mi říct bavrochu, co to máte v kapse. A čo má v kapšičkách? Čo to má ve svých špinavých kapšičkách? Tak pojď, zlatý předmět. Helmet of psy. Můžeme si koupit psy. Nebo Nakiho noha, doslova Nakiho noha. Proč je tam Nakiho noha? Healing efekty jsou dvojnásobné. Tohle by pro nás bylo hodně dobrý. Můžeme to zkusit ještě rolnout. A nebo tohle. Transformační synergy tady teď nemáme. Navrhuji sníst psy, no, taky si říkám. Zjistili jsme, že když nepošlu malbu, zůstane uložená, stačí počkat, až se zase objeví item, na který se to hodí, nebo monstrum. Fakt? Nice. Mám si jít na kionohu.
To je nějaká špeka, to zní mrtvá. Úplně mrtvá. Mrtvá noha říkáte. Já to můžu zkusit ráhnout, ale je to 20 duší. A ty máš krysu huso? Husu krysu, ano. Vlastní nohu, já si vezmu nohu, no. Jo, to nám jako přidává hodně všeho. Dobře. Tady máme ještě toto. Kytí mytí prsten. A skip a creature after attack. Přitom kyblík plný dobrot od Asuana. Asuane, X-Brain. Tady máme petrify, to je jako jeden útok. Tady máme... defense. 5% dodge chance. Já bych asi vzal ten prstínek. To viděli, až mě to pak z toho odbolej nohy. Přesně tak. Zkusíme ještě tohleto. Maska, Ilona maska. Už to maska. Shooter. Drain creature defense. Oh, minus 3 na hit. To není špatné. A tohle je dobrý. Feather Crown. No nic. Co to je? No nic, jdeme. Protože jsem mi tentokrát na ten kýblík chtěl psát KFC. Jo, tak. Já počkat, já potřebuji tohohle čapnout. Já se ten bude vybuchovat. Tak na tohle určitě nemáme teďko. Ježíšmarja. No. Co ty seš? Amalgam. Dobře. Nice. Amalgamové jsou hodně nebezpečné. OK. Free duše, no a huligán pekelnej, škoda. Vícero. Asi ten defense, na tom teďko trošku tratíme. 75. Ok, byla to burst. No a to je všechno. Na tuhle nemáme a tyhle se mi nechce kupovat. Protože je na nějakou pořádnou. Tamhle je Patience, to nevím co je. Rada z publika. Kuba si čau. Měli jsme tady na začátku ještě tvoje kresby. Zkus to dát. My jsme tam dneska měli, a já si nepamatuju, jestli to byl ten obelisk. Máme dát blank. OK. A co je tohleto teda? Jenom abych si to příště pamatoval. Nevím. Typilo z překladu. No to je, to vím, ale... Ale... Tak máš ty kamenné bambuláky se 100 HP? Oh. No tak nic. Tak to radši nebudeme riskovat. Extrémní škrtící tričko. A to vyměníme za... Poison damage resistance. Jedna defense. Srdíčko navíc. 4 srdíčka. Fire beats a poison beats se ke mně nehejbou. Ale to já chci, aby se dělo. Kámen. Snižujeme útok. To je za co? To je... Shooter. A my máme shooter. Dobrý shooter. No nic, tak healujeme a jdeme.
Nevím, co se stalo, ale dobře. Oh, amalgam. A ne, dobře. Můžete mi vysvětlit, co se... Já ho nenávidím. To je prostě v téhle hře, oni vždycky udělají jeden útok, který mě stojí úplně všechny životy, když jsem tam měl, nevím, 30 HPček. 30 HPček jsem měl. Ach jo. To amalgam je sranda. Vidím, no. Jo. Tak hezky rozjetý run to byl. Moc hezky. Odemkli jsme obsoup. Detonate. A to je všechno. No. Mohla být nějaká historie, co se stalo jako minulý tenko nezničilo nic? No, to přesně. Prostě celou dobu úplně bombardák. A potom nic. Potom mrtvej. Book. Plus 4 poison to target, ano. Nebo dopis pro tebe. Ano, to by nám pomohlo zabít Krisu na jeden, na jednu ránu. Dva defense. Okay. To není špatné. Tak, čepku asi nebudeme hnedka nahrazovat, takže si vezmeme tajemné ovocné pomeje. Hele, jaký tam máte zadání? Já se nikdy neskoušel, jak se tam kreslí, ale zajímalo by mě, kde na to chodíte. Rychlost? Burial Ground. Zkusíme to, no. S amalgamovou plombou to tak bývá. Já jsem... Čete. Já jsem tuhle, jsem si koupil kebab. A jím si kebábek. Tady u kompu. A kousnul jsem si. A teď jsem věděl, že jsem si ukousnul i kousek toho... toho hliníku, té folie. No jenom, že už jsem nevěděl, jakože... Neuměl jsem to vyndat z pusy, ne? A teď si říkám, no super. Teď do toho kousnu. A dostanu šlehu. Samozřejmě, že jsem dostal jako několik. Pokud máte plomby amalgámové. Alobal, ale to bolí. No, a jako tam není problém ten alobal. Tam je problém, že když se dotkne ten alobal tvojí plomby, tak dostaneš pecku. Takže jako koušeš a svítíš. No, bylo to příjemný, no, co vám budu povídat. Zelený item, kam patří nebo název monstra. OK, a vy máte jako volnost. Já jich napsal, kde na to chodím a ty tušíš, kde se inspiruj. Tuším. Dědo zasní, přesně. Jsi vyrábět vlastní energii? Ano. Krát jsem neměl kam ji ukládat, no, takže. Takže nehezké. No. Co máme tady? No a tady pak jsou buď duše, anebo... Nebo demi. Ano. Jíž. Truhlička. OK. Chaotic healing. 75% šance na vylečení 4, 25% na 5 damage. No, tak to si vezmu tohle, to je lepší. Co ty jsi za voříška? Proč mi zabiješ? Let's go. Krásný. Smíš tu chvíli žvíkat, jen tomu umlat a spolknout. Ale já jsem měl úplně narvanou pusu kebábku, chápeš to? Jako mohl jsem obětovat plnou pusu kebábku, ale víš jak. Plná pusa kebábku. Talíř ze školní jídelny, no jistě.
Dobré, dobré. Tak. OK. Gaťky. Mého gaťky. Chytrá kniha od čarodky, to jsme tady měli před chvíličkou, to samý. Skrne mi někdo, co se dnes dělo, stává se na nemocnou katku manginu, dostala antibiotika, takže ani ona neví, co tady doposud dělo. Ano, prosím, někdo to udělejte, já už si to nepamatuju. Máš jít po troškách? Ne. Čas je vzácný. MG noha. to zní super. Tak, tohleto zablijeme. Tohleto si vezmeme. Uhneme. Koukneme. Koukneme. Noha do gulášku. What? Tohle nechci. Glass shield. Dobře, ale... Ale bolí to. Takže rolnem. Emerald. On equip plus 5 a minus 5 na random staty. Já úplně nechci. Nebo jeden atak. No, tohle se nás netýká. Louis Vuitton. Dáme si Louis Vuitton. Michal Hevko, čau, vítej u nás. Čau, čau, Michale. Dobrý dopo. Téměř. Téměř. Příště to vyjde. Jak se máš? To je jak šakal, sní na 3 healthy hambáč, na kysníky na 4 kousnutí. Ano. Kurzor. 3 damage do targetu, jasně, takže jako kámen. Heal up a heal. Tak dáme heal a jdeme za kuřátkem. Kuřátek je hodný. Co přesně to s tou nulou ve statech? Co? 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 Ahoj. Co ty seš? Nic. Trochu potkaném jsem spal. Celkem v pohodě, co ty? To je v pořádku. Hele jo, jde to. Jde to, je motel. Ole. 8. Roaming farm. No. Je problém. To nevybouchne nebo co? Jo, protože máme štít. Dobře, no. Dobře. Krásný, tohle vybouchne. Bum, měj se krásně. Tohle je ta triáda. No, my budeme chtít plus 1 speedu. Ha! Speed is equal. Sakra, nevyšlo to. Zimní spánek musel být? To je jasný. To se musí. Tenhle run mohl být Vince, snad to nedopadne jak naposled. No, dopadlo. Nevadí, nevadí. A tohle známe k ničemu. Kouzelný chlup? Taky jmenový Discord. Jo, dneska jsem ho dal ven. To je... My nemáme žáru. Ale já si ho vezmu. To se hodí občas. Tak, nějaká žára tady. Obojek, 4 speedy, výborně. Nebo umyté nohy. Obojek nebo ubytý nohy, přátelé. Beru tohle. Do hospody s obytýma nohama. Přesně tak.
Tak, speed is higher, takže utočíme první. Bum, bum. Co to je? Gnolling odčekala, hezké, hezké. Hezký, dobrý. Máme čáru, modré greens. Nullify ranged attack. To je trošku na prd. FR plus 50 lag, ano. Jsem kamarádi se žábama. No, můžu to zkusit rolnout. Sír. Tohle možná docela v pohodě. Mending. Split attack a 5 splash damage this turn. Beru tohle. Tak, to je moje mešička. Ano, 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 přesně, přesně. Třeba tak to. Co to zase je, prosím. A, jo takhle. Jo, takže vy dostanete prostě jenom vyloženě hodně obecní zadání, prostě. Je to brní. Blé, blé, blé. OK. Chápu. Dobře. Děkuji, děkuji. Štít Leonidase, let's go. Štít máme, nemáme, máme. Knockback a... Co to je? Na ruce máme. Beru, let's go. Ani jsem neviděl, jestli na to máme. Tak. Bál jsem se, že mi nikdo neodpoví, naštěstí to šakal zachránil. Jo, šakal. Šakal ten to zvládá. Knockbacku. Ajajaj. Knockbacku. Tak. Zvýšíme si špít. Ty brděl, to jsem možná měl použít, ale kdybych to viděl. Ensnare. Já nemám žáru, jasně, jasně. Vedem si tohle. Nech to kreslil, že na tady například není. Oh! Něco za něco. OK, s tím jsem v pohodě. Velký špít, dobrý špít. Myšky, šišky. Napijem se, napijem se, napijem se. No to nemáme. Burial Grant. No, riskneme, no. Dobře. Knockback je OP, knockback je dobrý. Bum. Ty vybouchneš, tak jdi pryč. Ne, že by mi to pomohlo. Ty jsi pošklivej. Hehe, no skip. Takže teďka budu čekat. A jurnuli jsme poison, to je vlastně super. Úplně teď jsem to použil úplně nejlíp na světě. Plus jedna. 20, budeme zvracet. Takže... Au. Au. Hej, to je docela blbý. Já tady nechci umřít. No nic, tak jdeme pryč. Vidím, že máš dračí svitek. Ano, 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 ano. Našel jsem tvůj dračí svitek. Na... Přesně tak. Tohle nás nezabije. Tohle by mohlo. Au. Já. Dobrý. Bum. Tak. A tohle bude bolet. Já musím ty svitky používat.
historicky šetřím a pak to nevyužiju. U tohohle jsme se aspoň trošku zachránili. Tak, co pak máme tady? Kouzelný klub? Nice. Kurzo nechcem a stealth, dáme tohle, to se může velice hodit. Zbytek mě úplně neláká, možná tu 40, jestli si mohl vzít. A jdem 40. Pakler. Nic moc. Infected necklace. Proč nám to dá 10 poisonů? To je k ničemu. Maska Oni. Plus jedna do. Počkat, minus jedna health na kill. To je hodně špatný. Co se stalo? Lék nebo lék? Přejeme KATCE 013 brzké uzdravení. Přesně. A radu 167 si moc hodna, že se o ní staráš. Přesně, taky přeju brzké uzdravení, já jsem na to úplně zapomněl, pak už mi to nepřišlo vhodný zmiňovat později, ale přeju brzké uzdravení a ti vám oběma co nejlépe. Ano. Přesně ti dám ultimátního bose. No nevím. Já se trošku bojím. Musím zvědět tak, že golo s kruhem. Nic se omikrone. Immolation. Ty brďo. Tohle je blbý. Ale může to být dobrý s naším knockbackem. Já to risknu. Ke pohoje ty staty. No maska není v poho, protože po každém killu mi to sebere jedno HPčko. Tohle máme hodně málo HPček. To v pohodě, to nám projde. What? No a do gulášku, počkej, to jsou gaťky a máme MG nohu, ta je dobrá, tohle nechcem. Bariéra. Nechcem. Kurek nechcem, tebe taky nechcem. Tady všude sedí, ježišmarja. To jsou zase gaťky. Bohužel ne. Speed is equal. No já tady stejně musím projít. Dobrý. Mizíme odsaď. Tady to nebylo hezké. Tak, hýlnem se. Plus 999 race chain. Nebo modré greens. To je čára. Ale já se radši hýlnu. Teď sedíš ty a ty. Ano, přesně. No, dobrý, tak to jsme mohli mít, ale to je jedno. Ty jsi ošklivej, tebe nemám rád. Kdo to tam za mnou jde? Pryč? Jo. Ošklivý. Ok. No. Mohl bych ho zkusit killnout, přičemž... On by mi dal nějaký damage, ale killnem ho. What? To je dobrý, jo.
Tady se hynem. A... já tu žáru nemám. Nevadí. Půjdem na rozcestník. Už je 11. Tak, půjdem na otazník, tam jsme ještě nebyli. Nová cesta. Co to je? Drifter. Číš. Máme větší rychlost. What? Dobře. Je větší útok se hodí. Chci udělat toto. Proč mi to dá takovej damage? What? Jo, aha, tady je nějaký zemětřasení. Tohle teda rozhodně nechci potkat, počkat. Jdeme tu letadle. Jedna za 160. Au. Děkuju. Počkej. Beru. Já musím vzít sedmička. Takže tohle to se hodí, to si vezmeme. Jak se odsaď dostanu? Dioha upíří maska. Jotaro! Jo! Ranged na mě neútočí. Skvělý, skvělá věc. Ahoj, Igor. Tohle si beru. Tohle na úkor ostatního beru. Tady už mě čeká jenom zlo. Tady break. Viděl jsi čele JoJo z Jazz Bandery. První dvě série. Jsem viděl. Ano. Velmi dobře. Velmi dobře, přátelé. Gratuluju všem Slovákům, že u nich zvítězila demokracie. Ano. Proč mám minus 9 tak či tak? Hej. Jsem šel pryč. Chuligán pekel. Tady je všechno nebezpečný. Tyhle na mě neutočí, ty teď spí. To je úplně skvělý. Tak, vyšší dívčí. Vyšší útok. Zvýšíme průtok. Já si budu šetřit, ale dojdu si teď pro svitek. Co tady máme? Fireball. Zítězila to nemohu říct, no. Phantom Blood a Battle Tendency. Asi nebude stejná demokracie jako Helldivers. Možná v budoucnu. Slovenská demokracie, to mi já si tak jako úplně nejsem jistý, ale dobře. Písmo svaté, všechny explozivní se zebedestejským trůcujou. Dobře, to nesní špatně. Jdeme dál. Snad ne, no taky doufám. Zemětřesení. Nebo otazník, jdeme otazník. Okay. Fountain of life. Co to dělá? Minus jeden. No. Minus jedna HP.
Tam se chýlíme za Max HPčka. To je teda pěkně blbý. Slunce tě sleduje, co to je? Shooter? Ten nemáme, ano, výborně. Moc hezký. Zaplať nájem? No, nikdy. Ty brýle, já bych si to vzal. No, necháme to zatím. Tady v pohodě, bifle boom. Máme knockback, takže skvělý. A tenhle zdrhá. Ale ne, na dlouho. A my jsme rychlejší, takže máš problém, hady. Něco za něco. Beru. Toto. Větší rychlost, větší defense, větší rychlost, větší... Čau slepičáku, čau dámku, čau, jak se máš? Já to asi nechci, i když... Si navrátil hořkého skladbu Atom. Začínající stream, nějaký typy na začátek? Dělej, co tě baví. Užívej si to. To stačí. Nevím, jestli zrovna já jsem člověk, který by ti měl dávat úplně nějaký mega rady, ale... Nice. Tyhle si mi všichni ignorujou, to je úplně skvělý. Takže já jsem tady úplně v cajku. Krásný. Když streamu, tak mám na streamu max 3 lidi. To je úplně normální. To není špatně, to je normální. Splash damage destroys items. Tak to nechci. Mrazivá radost. Dobře. Dobře. To je zlatý item. Velmi dobře. Tady zvednem toto. A hodí kůry. Může se to hodit? Nemusí, ale může. Tak. Velmi dobře. Náramek Kai čtvrtého. Velmi dobře. Beru tohle. Mohl jsem si vzít to jedno APčko z toho poušnu. Nevadí. Co pak to tu máme? Heal on kill? Za co? Tu tabaska je fakt dobrá, tu si nechám. Takže nic, a dva sněhuláci, ručka sněhových přátel. Nic, dámy a pánové, slepice, dobrou noc, zítra na praxe. Kuba si mějte se krásně, dobrou noc. Poison do předních řad. A místo čeho? Knockback, tak to nic nechci. Tak, dobrou. Takže, toto. Ne, ty jsi se zbláznil. Šíš. OK. Boom. Děkuju. Tak teď jsem tady málem zahynul. Hej.
hezké. Jsem si říkal, že by se mi to někdy mohlo hodit přesně na tenhle ten případ a hleďme ho. To je? Co se zamáčníká, to je zase tenhle ten bambulus. No nic, tady máme nějaký zlatý. A rešová rukavice. Tohle targetuje obě karty. Tyjo, ale já nevím, jestli je to dobrý. Možná bych mohl vyměnit tohleto. Ale tohle má zase dobrou věc s tím. Excess Killing Damage becomes Splash Damage. To ale není vůbec špatný. Ty HPčka navíc se hodí, útok navíc se hodí, přijdeme o pár defense, ale je to dobrý ARS. Ale přijdeme o knockback, což nám bude jako hodně za problém s tímhle ctím. Ten knockback je fakt pro mě docela dost záhodný. Co myslíte? Vytáhru by mě se krásně dobrou noc. Už je čtvrt, měli bychom končit. Dobře. Dáme jo, Lorán. Okidoki. Co to bylo? Vyšší útok. Jasně. Au. No jasně, knockback. HPčka. Jo. Žáby. Já tohle to nemusím zabíjet. Tohle to taky nepotřebuju. Jdeme do chaosu. Roll. No, mohl jsem to rollnout, no. Ale tak, třeba ta Aresová rukavice byla dobrá. Tak, jasně, pokecáme. 11. Tak, tady máme... Rost na bambus, co je tohle? Co to je? Restless Triad. Au. Ty brio, no, já jsem si měl nechat ten knockback. Tak, končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Naopak, chcípli jsme. Zlo vyhrálo, všichni jsou mrtví. A princezna zůstala v hradě. Co jí tam asi čeká? Nádub. Přátelé. Knockback je fakt OP, jo, no na ty bouchací strašně moc. A jeho na ty lesty. Který dávají výbuchem 20. No. Nevadí. Dejme last AI? Ne. A nyní něco zcela jiného. Ano, nyní něco zcela jiného, jdeme spát. Takže tak. Je to vidět, že jak dneska nakreslím kartičky, tak ti to nejde. Takže za to můžeš ty. No jistě. Mohli by se taky někdy zkusit Daily Dungeon potom, někdy příště. Ve středu bychom mohli dát zase znova tohle sto, protože středa je hra tohle sto, ale dneska jsem na to měl náladu. Tak. Ano. Takže. Etika Loki od Afrodity jsme nenašli. To ne, no. Já čekám na můj drakám dvoje povětšení. Sorry, no. Sorry, jako.
Sorry jako. Ale byla to sranda, ne? Užili jsme si to. Mimochodem, Buff, děkuju za 51, nevím, jestli jsem vůbec děkoval. To bych nerad, kdybych neděkoval. Děkuju moc, moc se toho vážím. Tak a dobrou noc, Čakale. Děkuji, děkuji, děkuji. Mějte se krásně, já se s vámi loučím a uvidíme se ve středu. Co mi na to? Jo? Co to je? Děkoval. Ok, ok, ok. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi loučím. A zase příště. Uzurpátorem nic, teda vítej a měj se. Čau, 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 čau.